Dobrý večer. Na Primě pro vás vysíláme regionální zprávy. Jsem ráda, že se díváte. Lidé z obcí pod Králickým Sněžníkem se dostali do ostrého sporu se svými starosty. Představitelé obcí totiž podle tamních obyvatel prosazují bez ohledu na veřejné mínění větrné elektrárny a mají prý k tomu jasný důvod. Firmy, které je chtějí stavět, prý starosty zcela otevřeně uplácejí. Mladkov, Lichkov, Králíky, Podhůří od Lidských hor. Tady všude plánuje švýcarská firma stavět větrné elektrárny. I když se ale jedná o ekologické získávání elektrické energie, lidem se to nelíbí. Bojí se, že takzvané vrtule úplně změní ráz krajiny, sázejí na budoucí turisty. To území bude časem tak aktuální, že opravdu ty lidi sem začnou jezdit a tak dále a že to bude mít katastrofální dopad. A ještě větší rozhořčení je slyšet z polské strany hranic. Tento muž se do klidného prostředí přestěhoval z Wroclawi a teď se bojí, že zbytečně. Vědět, že tady budou vrtule, nikdy bych se sem nepřistěhoval. Polská strana, naše strana. A tady kousek za náma by to mělo stát. Na polské straně odpůrci větrných elektráren uspěli. U nás nikoli. Starostové obcí jsou pro větrné elektrárny a lidé v tom vidí jediné. Firmy jim nabídly místa ve statutárních orgánech. Oni v nich zasedli a tím pádem prosazují zájmy firem a ne obyvatel. Podle odpůrců větrných elektráren motivují firmy představitele obcí finančními odměnami. Já si myslím, že to je prostě legální úplatek. Výše finanční odměny starostům se ale nedá zjistit. Podle zákona má totiž firma povinnost zveřejnit jen celkové náklady na členy statutárních orgánů. Nepobírám. A není to nikde řečený v zákoně, že pobírat musím, protože jsou i poslanci, státní zaměstnanci a tak dále, kde teda pobírat vyloženě nesmějí a nemusí ani. Každý musí být za svoji práci v dozorčí radě odměňován. Výše tantiemy starosty v dozorčí radě se nechá jen velmi těžko zjistit, pokud nebude on sám spolupracovat a nebude vám tuto informaci poskytnout. Je to způsob, jak starostovi zaplatit za jeho práci. Lidem se navíc nelíbí, že smlouvu o spolupráci uzavřely obce s úplně jinou společností než tou, která chce stavět větrné elektrárny, a starostové je možná protiprávně pozměnili a podepsali. Mé kompetenci by to být nemělo. I proto se hodlají nespokojení obyvatelé obcí dál bránit, klidně i u soudu. Bohumil Roup, televize Prima.